Vítám vás u dalšího videa. Dneska si dáme od Brawl Stars trošku pauzu, protože dneska tady mám hru Mini Hubert. Určitě občas máte náladu, když si chcete zahrát nějakou úplně v pohodě hru a nechcete se u ničeho stresovat, třeba po tom, co vás naštve nějakým způsobem Clash Royale, což bylo jako velikým zvykem, nebo Brawl Stars, nějaký takovýhle hry, nebo jakákoliv jiná hra, nebo cokoliv ze života a chcete si prostě jít nějakým způsobem odreagovat, třeba střílením prasat, tak hra Mini Hubert je přesně pro vás. Jak jste si mohli všimnout na začátku videa, tohle video probíhá formou spolupráce, ale jak už jsem říkal několikrát, nebo párkrát, protože moc spolupráci jsem zatím neměl, tak nepřijímám všechno a nikdy bych vám necpal něco, o co byste vy neměli vůbec stát. A zrovna hra Mini Hubert se mi opravdu ze srdíčka líbila. Už jenom proto, že ta hra vznikla tady u nás v České republice. Hra je samozřejmě zdarma a vy si ji můžete stáhnout pod prvním odkazem v popisku, jak na Apple Store, tak na Play Store. Hned takhle ze začátku, když zapnete hru, na vás vyskočí tahle jednoduchá vysvětlivka. Když kliknete na horní stranu obrazovky, skočíte, když na levou stranu obrazovky, spodní, jdete doleva, pravá, spodní, doprava. OK, jednoduchý, odkývete to s tím, že v moment, kdy kliknete na zbraň a dotknete se nějakého místa na obrazovce, tak váš Hubert střílí. Alespoň teda myslím, že se jmenuje Hubert, žádná backstory tady k tomu není. A hru už jsem si zkoušel, je úplně skvělá, je to strašná blbůstka, když se na něm tak zamyslíte, ale je to prostě skvělý. Padá tady na vás prasata, vy musíte zmáčknout pistoli, potom váš Hubert vystřelí s tím, že máte za úkol střílet prasata, který mají na svém těle, no a klasicky, vy by to, který mají na svém těle křížek. Občas je fakt těžký to odhadnout, protože ty prasata pak třeba lítají i jinou rychlostí. Samozřejmě pak se jich tam objevuje víc a je to fakt těžký. Třeba teďka jsem to minul a už jsem přišel o jeden život. Jak můžete vidět v pravý straně obrazovky nahoře, teď třeba spadla bomba, jo, takže mi to tady zase vyklidila. No a teď jsem asi skončil, protože mám jeden poslední život, tam letí prase, který nestihnu zabít a už jsem skončil. Vy máte na začátku hry 3 životy a v moment, kdy se dotkne nějaký prase s křížkem na těle, což je to prase, který máte zabít země, tak vám jeden život ubyde a postupně o ty životy přicházíte. Další věc, na kterou si musíte dávat pozor, jsou náboje, které vám můžou kdykoliv dojít. A v moment, kdy nemáte žádný prostředek na zabití prasat, ty prasata samovolně padají dolů na zem a kvůli tomu přicházíte o vaše drahocenné životy. Pokud samozřejmě byste byli fakt hodně zbělí v téhle hře a chtěli byste dosáhnout nějaký úžasný skóre, zapsat se do tabulky, ta možnost tady je taky. To tady klasické leaderboardy. Můj nickname je Honzík, vy se samozřejmě můžete nastavit, jak chcete. Moje maximální skóre je 9 a celosvětový nebo prostě skóre za celou dobu, co tahle hra funguje, je od hráče Aki, který má 120 bodů. Nevím ještě úplně přesně, jak se to počítá, asi je to počet zastřelených prasat. Pojďte si to zkusit, zapište si tam třeba pod nějakým hashtagem do těch leaderboardů a jestli tam někoho z vás uvidím, tak to bude úplně super. Tuhle hru ještě moc lidí nehrálo, proto jsem byl požádán, abych tuhle hru ukázal světu, tak budu určitě rád, když vývojáře tyhle hry podpoříte a zahrajete si ji taky. A ta poslední věc, pokud teda chcete doplnit život třeba během hry, je tady pak tlačítko, který se za chvilinku objeví, myslím, že jo, a to je to srdíčko vpravo dole. Po jeho zmáčknutí se vám přehraje reklama a když ji dokoukáte, tak dostanete jeden život navíc. Náboje si můžete samozřejmě, nebo spíš jediný způsob, jak můžete obnovovat náboje těmahle padákama, právě mi spadlo prase a přišel jsem o jeden náboj a ne náboj, život. Teďka jsem sestřelil prase, ne, nebylo to včas, protože už mám jenom jeden život, ale jako už to docela dávám. Třeba dneska bych chtěl sestřelit aspoň 15 prasat. To by bylo takový číslo, který by mě asi uspokojilo. Padá bomba, takže tady vyčistí, takže teďka budou moc zase padat prasata. Tady letí prase i s padákem, tadyhle se taky trefím, seberu náboje, mám jich 14. Prase mrtvý, už mám 11 skóre, to jsem teda jako čekal, že mi to půjde míň. Co jsem koukal, tak v té tabulce na těch posledních místech měli lidi asi 30 prasat, což jako upřímně nezdá se mi to jako něco úplně nemožného. A bylo by fajn, ta bomba zabila i to prase ve vzduchu. Bylo by jako fajn se dostat do tabulky se svým nicknamem Honzík, to je jasný. Ale nesmím zapomínat sbírat náboje. Samozřejmě pokud chcete střílet rychleji, můžete, jo, je to možný. Záleží na vás, jak rychle budete střílet, ale důležité je se trefit, do toho čuněte. No a teď jsem to pokakal, protože jsem uvolnil tomu jednomu praseti místo, aby spadlo a ono spadlo. A to jsem všechno dělal při snaze zabít jiný prase. Žádný progres tady vlastně není, jenom jdete hrát znova. Od toho ta hra, oddechovka od toho prostě. Je to prostě taková ta hra, kterou zapnete na 5 minut, když jdete autobusem a zabavíte se u toho. Postupem času, čím díl tuhle hru budete hrát, si získáte lepší odhad na střílení těch nábojů, protože samozřejmě vy nemůžete ťuknout prostě jenom na to letící prase, protože to prase se hejbe a ten náboj k
tomu prasetě musí doletět, stejně jako to prase musí doletět tomu náboju. Nevím, jestli mě chápete, ale třeba jsem zjistil, že jsem ještě ani jednou nepoužil to skákání, co tady hra umožňuje. Prase? Halo? Halo? Dobrý. Já je konec konců můžu nechat padat, že jo, nějakou chvilku. Ještě mám pořád 3 životy, hezky. Já ho klidně nechám spadnout, to prase, mě to asi jedno, protože... Dobrý, to jsem docela savenul. Taky dobrý. A jakoby fakt mi došlo, že když je tam nějaká hromada prasa, tak se na to ani nemusím soustředit, protože prostě počkám, než tam spadne nějaká bomba, že jo, na ty čuňata. Třeba jako teďka. Teď už se zase musím trošku víc snažit. Já mám jenom posledních 7 nábojů, to taky není nic pěknýho. Tady letí čuně. Hezky. Jsem si úplně nadstřelil a zabil. Taky dobrý, to se taky povedlo. Hej, ty je dost dobrý teďka. Já mám ještě 2 životy, nevím, kde jsem přišel o ten jeden život. Ale jako fakt luxus. 30 skóre. Hej, jako to už budu v tabulce, ne? Za chvíli tý celosvětový. Já vím, že samozřejmě v moment, kdy se do téhle hry připojí víc lidí a budou tam nějaký fakt úplně machři, co během prostě pár minut hraní úplně zničí tu tabulku, tak už se v ní nikdy neobjevím, jo. Tam je úplně jasný, že někdo z vás takový určitě bude. Dobrý. Teď jsem střelil docela jako rychle. Taky jsem to zachránil tady. Ne. No, už mám poslední život. A někde mi spadlo poslední prase, čeho jsem si ani nevšiml. Skóre 38, teď bych měl být v tabulce, ne? Yes, dámy a pánové, já jsem v celosvětových leaderboardech hry Mini Hubert, jsem tam na 4. místě se skóre 38 zabitých prasat. Na 3. místě mi chybělo jenom 8 prasat, abych měl aspoň ten bronz. A chci si to ještě zkusit, protože možná, že to na ten bronz i dneska vytáhnu. Je zajímavý dělat prostě let's play na takovouhle hru, protože jsem upřímně, když jsem zapínal tohle video, tak jsem si myslel, že to ani nedokážu okomentovat, protože prostě střílíte na letící prasata. Ale ono se tady toho děje tolik, že to opravdu komentovat jde. Komentovat to, že jste právě zabil letící prase, právě jsem asi poprvé použil ten skok, je vůbec jakoby k něčemu dobrý. Vy když si nadskočíte a jakoby zaměříte, tak on se v tom vzduchu jakoby pozastaví. Ale ty skoky asi úplně používat nechci. Jsem zjistil, že já se prostě vůbec nehybu v téhle hře, že prostě nepochoduju. Já tím pochodováním můžu strkat do těch prasat. No tak to je úžasný. To je tak úžasně naanimovaný. Byť je to strašně jakoby jednoduchá hra udělaná přes Unity, tak to prostě vypadá skvěle a já nevím, asi se roztejkám už jenom u toho, že je to od těch českých vývojářů. Fajn, Mini Hubert, poslední pokus ti dávám. Wow, OK, Mini Hubert mi pustil reklamu. To, že mi tady vyskočí reklama, se prostě jednou za čas stane. Navíc jako hraju 4 hodiny a stalo se mi to poprvé. A není se čemu divit, dámy a pánové, ta hra je prosím pěkně zdarma, takže oceňme autorovu práci. A nebuďme nahněvaní skrz nějakou reklamu. Že jsem si teďka ověřil jednu věc, moment, kdy samozřejmě náboje spadnou na zem, tak je nedostanete, takže musíte opravdu sestřelovat ze vzduchu. A náboje jsou hodně potřebná věc týhle. A není ani těžký jako rozpoznat ty prasata, který máte zastřelit, protože oni vždycky letějí pomalejc, abyste měli šanci je zabít. Protože kdyby lítali tak, jako lítají ty normální prasata, tak končíte. Opravdu končíte. Myslím, že pokaždý, co vystřelíte, si musíte zase kliknout na tu pistoli. Protože když ji máte selectnutou, tu pistoli, tak se nemůžete hýbat. Takže proto je tam vlastně takováhle pojistka, že z toho musíte nejdřív zmáčknout a až pak můžete střílet. Pořád 2 životy, já se chci dostat do té tabulky, alespoň já si fakt chci dojít pro ten bronz dneska. A potřebuju náboje. Ne, mě dochází náboje. Mně seriózně dochází náboje, mám z toho fakt špatný pocit. Ale pane, mi tady prasata a já je tam nechám asi. Další náboje, super, už mám zase 5. Už je to dobrý, tady letí prase a tady přiletěl granát, takže konec. Už mám skóre 45, dámy a pánové, já nakonec budu hitovat, je to 2. místo. 48 skóre, nekece, já jsem v téhle hře hodně dobrý. Už mám to 3. místo jistý, ale já nevím, kolik mělo 2. místo, ale mám trošku strach, že tam bylo něco přes 100. Ne, teď mi tam to prase opravdu spadlo jako blbě, no. Takže už mám jenom jeden život. Ale jako, OK, někde se mi dotklo prase, vůbec nevím kde, každopádně mám nový rekord, je to 55 prasat a v tabulce vítězů se nacházím teda na 3. místě, na to 2. místo mi zbývalo nějakých kolik, na 2. místu mi chybělo ještě něco přes 50 prasat, takže to už asi úplně není nic pro mě, to přenechám vám, vy si tuhle hru rozhodně stáhněte, pokuste se mě překonat a... Schválně mi napište do komentářů, co si o téhle hře myslíte. Já bych vám chtěl moc poděkovat za zhlédnutí tohle z toho videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak rozhodně nezapomeňte podpořit lajkem. Můžete mi přihlásit odběr, pokud ještě nemáte přihlášený a stáhněte si hru Mini Hubert, kterou najdete pod prvním odkazem v popisku. Díky, že jste se koukali, mějte se krásně a ahoj.